No a je to opět tady. Ty vole, tak tomuhle říkám Saigon. Jo, tak já se vracím celou dobu nic. Jo, a teď to přišlo teda. Tak to je mazec. Tohle je mazec, ale. Co to vrací? Tak jak ráno jsem... Jak jsem vyjel, ty jo, tak tohle je vrč koukane. Dobře. Jako v zrcátkách není vidět vůbec nic, jako. Absolutně nic. Ty vole. No, učí to krásně, zrovna je spíše ta bouřka. Ty vole. Hodně, hodně krutý. Ty vole. No, tak tohle je pěkný. Jo, to jedu stěrače na max. Ty vole, to snad není možný tohleto. Tohle je kručárnička. Kručárnička, já musím tam tempomat. Já musím tam asi tempomat, tady už to stojí nějako. Tady už to jede škyrkou. No, ostrý. Ty vole. Dobře. Ty vole. Tady to prájezka. Ty vole. Člověk by se jí bál. To se bojí. Fuj. No tak tomu zase říká... Tomu zase říká dešť, jo. Oooo. Tady to pání. Tady to určitě pání teda. Tady to tady. Pičo, tak tady to, no tak tady to teda práská hodně krutě. Tohle je strašidelný na tu věž. Silo. Hodně hustý, týrám. Ty vole, to tady lítá kolem tý rozkoše hodně krutě. Jo, tak to je opravdu... Jo. Tak teď jsem si málem nedělal, teda nevím jak to. Že to jsou bomby, tak to je hodně krutý. Tak tohle je vlhé. Jo, tak tomuhle cyklistovi nezávidím vůbec. To snad není možný tohle. To jsou fakt prdy, ale to je krutý. A to je přestává. Prdě! To jsou prdy! Fuj! A tady nějak to vyjíždíme. Bojím se, nestřílet. No tak tady to je rozkoč, není vůbec vidět, všechno jenom ty rány. Tyjo, to tady je vody, tady je mrtě vody. Tyjo, tady jsou strášky úplně neuvěřitelné teda. To je fakt max. To je fakt max. Tady někdo zůstal někde na straně. Tak hodně zajímavý deštíček tohle. Myslím si, že jsem se probral úplně, ale to jsou pečky.
tady, jo, to jsou pecky jako úplně krutí. No, ale jak jsem jasný, tak to je snad ještě horší, než jo, ta bouřka jede pořád s náma. Jak to vřezlíte, jo. Ten dojede a jede, tyjo, já nevím, co tohle je za dovedu. Už nejel do Jaroměru, jo, tě. No, za chvíli to je právě, ne? Ježíš, co tohle je za joudu? Tyjo, to jsem neviděl. Opravdu. Prostě kašpar nějaký jase. Takový lidi to pak zdržujou. Celý dopravní provoz. No a pak se stávají, proto se pak stávají lidi, riskujou kvůli takovýmhle joudům, který zdržujou, že jo? Jsou pak na nervy. A pak
tak dopadá, no a tady už je to krásný, na záchodě, pohodička, nic, houby zle, jo. Takže tímto, a počkáme, to už to dotáhnu do prádelny. Tady pán, tyjo, ten je úplně na kaši se pejskem, tyjo. Tak to je mazec. Paní dobro, taky asi. Když už je to jedno. Jo, haši. Tak, pěkně. Tak, jsem zvědavej, jak to bude na vykládce vypadat. Tady, tenhle je taky dobrý. Chápu. Tak jsem zvědavý. To jsem fakt zvědavý. Jo, tam nikdo, ani noha. Jo, tak to je bomba. Tak to je super. Tak to máme vyhrát. Takže zatím, čágos.